Víte, že týmová práce se nerovná práci jednoho dříče a relaxu ostatních členů? A umíte to převést i do praxe? V týmu je důležité pracovat s individuálními talenty. Na druhou stranu, najít si ke všem cestu může být náročné. V tomto kurzu vás provedeme technikami, které vám tento proces usnadní a pomohou vám nastavit pravidla tak, abyste využili maximální potenciál týmu.